Já jenom budu potvrzovat to, co se dneska kázalo. Sláva Bohu za velikou milost. A víte, dneska na tomto místě, to, co se tady děje, to je oddělený čas pro tebe. Věříš tomu? To, že jsi tady na tomto místě, to není jenom takové, že jdeš do sboru, ale toto je oddělený čas, kdy Bůh něco chce vložit do tvého života. A víš, my jako církev, křesťanská misie Immanuel, máme vizi v tomto sboru. A tato vize není jen na jednom místě, ale je to plošné po celém světě. Slovensko, Česká republika, Anglicko, Irsko, Německo a Kanada počínaje od Ameriky vlastně, kde vlastně pastor Jones přijal tuto vizi. A ta vize je kázat evangelium, činit učeníky a zakládat sbory. A víte, já jsem si všiml za čas této vize, kdy vlastně přišla tato vize do Ostravy a pastor Oskar začal sloužit v této vizi a tak, jak už dneska bylo vzpomenuté, mnoho pastorů vyšlo a víte, mnoho i odešlo. A víte, jsou i určité společenství a sbory, které doslova chtějí jak kdyby nakopírovat tuto vizi. A víš, tato vize se nedá kopírovat. Tuto vizi musí člověk dostat. Nemůžeme něco kopírovat a snažit se něco, protože to nebude nikdy fungovat. A čemu já věřím, že aby tato vize byla naplněna, a věřím, že toto je Boží vize. Čemu věřím, aby tato vize byla naplněna, tak tato vize musí obsahovat velikou čistotu. Evangelium se musí kázat v čistotě. Učeníci musí žít v čistotě. A sbory musí fungovat v čistotě. Bez těchto věcí nemůže fungovat tato vize. A já se zeptám nejprve, než půjdu do Božího slova, jsi tady na tomto místě a ty musíš vědět dneska, proč jsi tady. Je to tak? A já se zeptám, moje otázka je, kolik z vás chcete opravdu sloužit Bohu? Zvedni ruku. Takže dá se to spočítat. To znamená, že a já použiju to, co jsi řekl na začátku. Mně se líbilo to, co jsi kázal, že možná mě nebudete mít rádi, ale já se zeptám, vy ostatní, kteří jste nezvedli ruce, na co jste tady? Protože toto je čas a téma je služebník a svatost. Takže mě vážně zajímá, na co jsi přišel. A to s respektem a s úctou vůči pastorům, ale já to říkám kvůli i pastorům, aby se podívali, kdo chce opravdu sloužit. Takže zeptám se ještě jednou, kdo chce sloužit Bohu. Dobre, pastori, podívejte se, kdo chce sloužit Bohu, protože víš co, já ti něco řeknu. Služba Bohu to není hra. Tak jak už dneska bylo kázáno, to není nějaké divadlo, to není nějaká show, to není nějaká, že si člověk udělá nějakou maturitu, nebo jak to mám říct, jak se tomu říká, že si člověk udělá kariéru, že to není kariéra, to je služba Bohu. A víte, já jsem počas křesťanství jsem viděl spoustu lidí a já jsem byl i jeden z nich. Když jsem viděl, jak povstávají pastory a služebníci, mají Biblii, pěkný oblek, a i mně se to líbilo. A já jsem chtěl vypadat jako oni. Ale když jsem pomaličku vstupoval do služby, tak jsem začal zjišťovat, co to vlastně je služba. A víte, viděl jsem některé lidi, kteří, když byli ustanoveni do pastýřské služby, tak lidi tleskali, radovali se, aleluja, jo, jak kdyby vyhrali nějakou medaili. A pravda je taková, že žádnou medaili nevyhrali. Pravda je taková, že to, když člověk vstupuje do služby, tak to není medaile. To je zodpovědnost. Amen. A ta medaile přijde až na konec. Protože medaily nemůžeme dostat hned. Poslouchej, aby člověk dostal medaily, tak nejprve musí přijít nějaký zápas. Nejprve musí přijít nějaký boj. A někteří z nás
už tady bojujeme dlouhé léta. A víte, my tady nebojujeme proti sobě. My ani nebojujeme proti tělu. A dokonce, víš co, aj taková je pravda. My víme, že je tady nepřítel, který bojuje proti nám. Ale víš co, víš, jaká je pravda? My už proti němu bojovat nemusíme, protože on už je poražený. Amen. Amen. Ale on bojuje proti nám. On stále bude bojovat proti nám. Ale my už nemusíme, bo my mu musíme ukázat jeho místo, my musíme ukázat tu pravdu, která je v písmu, že on je poražený. Amen. Ale poslouchej, je tady boj. A ten boj je vůči nám samotným. Takže když bojujeme a vstupujeme do toho boju, tak z velkého procenta bojujeme sami proti sobě. A tento boj my musíme vyhrát. Protože když my nevyhrajeme tento boj, tak potom se pro něco rozhodneme, ale rychle to skončíme. Ale my potřebujeme, a my máme tuto vizi, potřebujeme činit učedníky. Kázat evangelium můžeme kdykoliv, ale činit učedníky, tak jak už jsme dneska slyšeli, to nejde kdykoliv. A dneska je těžké činit učedníky. Takže my hledáme lidi, kteří tyto učedníci budou. Nemůžeme ze všech činit učedníky, taková je pravda. I když mnozí by chtěli být učedníky, ale pravda je taková, že ne všichni můžou být učedníky. To není nábor nějaký do nějakého kurzu, to není nábor do kurzu, ale toto je čas, kdy člověk odděluje svůj život na této zemi pro určitou věc. A tato věc je svatá. Tato věc nepochází z tohoto světa. Je to něco, co člověk doslova umírá pro něco a pro něco taky žije. Amen. Takže pojďme se podívat do 2. Timoteovi. Pojďme do 2. Timoteovi, tady začneme. A sláva Bohu, já jsem vděčný Pánovi, že mám tu výsadu dneska tady sloužit na tomto místě. A taky děkuju pastorům, že mi dali možnost, protože jsme v tom spolu a bojujeme za jedno království. Takže 2. Timoteovi, pojďme do 2. kapitoly. 2. Timoteovi, 2. kapitola. A budeme číst, víte co, budeme číst od 1. verše. A tam se píše: A ty, můj synu, buď silný milostí Krista Ježíše, a co jsi ode mne slyšel před mnoha svědky, svěř to věrným lidem, kteří budou schopni učit zase jiné. Amen. Takže dívej se, apoštol Pavel tady píše tento dopis Timoteovi a dává mu toto instrukci a říká: co jsi ode mě slyšel, poslouchej, mohlo by tam být napsáno, předávej to dál. Ale víš, to tam není napsáno. Tam je napsáno, že to, co on slyší od něho, je potřeba, aby to svěřil někomu. A víš, svěřit neznamená jen tak hodit. Když ty něco někomu svěřuješ, tak musíš se ujistit, že tomu člověku aj důvěřuješ. Amen? A víte, my můžeme kázat slovo Boží, ale máme něco, co ne všechno můžeme každému svěřit. Nemůžeme. Je tady úkol, je tady zodpovědnost. A víte, co já vidím v dnešní době, co jsem si všiml, že je opravdu málo na tomto světě je těch. A můžeme to vidět i tady v Anglicku, že je málo těch, kteří stojí za pravdu Božího slova. A víte, tyto lidi, oni nejsou oblíbenci. Tyto lidi, kteří stojí v pravdě a kteří kážou pravdu, tak jak už pastor Marcel mluvil, tyto lidi nemají velké zbory. Tyto lidi mnohokrát nemají velký potlesk. Protože to jsou lidi, víte, já jich nazývám strážci Božího slova. To jsou strážci Božího slova. A víte, co oni střeží? Oni střeží tu kvalitu. Poslouchej, nikdo nemůže sejmout tu kvalitu a tak, jak říká pastor, moc Božího slova. Ale jsou lidi, kteří to chrání a střeží, aby někdo nepřevrátil
to, co nám bylo zanechané. A my máme díky Bohu dobré učení, ale ne všichni chcou projít tímto učením. A víš co, já věřím, že ti, kteří chcou projít tímto učením, tak tito lidé se pak stávají učeníky Ježíše Krista. Tito lidé se pak stávají učeníci. Takže dobře, takže apoštol Pavel tady dává instrukci a říká, že to, co slyšel od něho, a víš, co ještě sila? Že tady není přímo napsáno, co od něho slyšel. Tam není napsáno, co od něho slyšel. Tady je jen směr, který dává. Takže i Timotej měl v sobě něco, co se nemohlo jen tak. A on říká tuto věc, a to, co si ode mě slyšel, ty musíš se držet toho, že to svěříš věrným lidem, takže ty se musíš ujistit, že to jsou věrní lidé. A víte, my bychom dneska od tohoto slova mohli zůstat na celý den, co to vlastně vůbec je věrnost. Kdo je vlastně dneska věrný? Jak poznáme dneska věrného člověka? Co to je? Nakolik bychom mohli poznat, nebo kdy bychom mohli říct, tento člověk je věrný? Kolik člověk musí chodit do sboru, aby jsme o něm mohli... Jak ohodnotit, že je člověk věrný? Víte, já si myslím, že to se nepozná za měsíc, rok. Víte, někdy byli s náma lidi, kteří s náma mohli 10 let a nakonec s náma nebyli. Můžeme o takových lidech říct, jsou věrní? Takže někdy ani roky nehrajou roli. Někdy ani roky nehrajou roli, aby jsme mohli říct, tento člověk je věrný. Je to takové zajímavé, ale apoštol Pavel dává tento úkol Timoteovi a věřím, že rozpoznat věrného člověka, to ani my sami nedokážeme, na to opravdu potřebujeme Boha, aby jsme nejenom viděli na ty skutky, které činí tak na oko, ale aby jsme viděli až do nitra jeho srdce. A poslouchej, na to, aby my vedoucí, aby jsme mohli vidět do nitra srdce, tak my nemáme nějaký dalekohled, který tam vidí. Já vám něco řeknu. My musíme dělat jinou věc. My musíme tlačit na ty lidi. My musíme šlapat na nohy. My musíme píchat do těch míst, aby jsme viděli, co z toho vyjde. A toto mnohokrát lidi nechápou a mnohokrát proto od nás lidi utíkají, proto nás nemají rádi a proto možná nás aj pomlouvají a říkají, 10 dávám, tamto dělám a furt mě nedá do služby. No vidíš, už pro tuto věc nemůžeš sloužit. Vidíš? Takže my jsme celou dobu čekali, až to z tebe vyjde ven. Bo některé věci opravdu nevidíme, ale někdy musíme udělat některé věci, aby jsme věděli, co z tebe vyjde. Co z tebe vyjde. A toto je ten boj. Bo někdy toto může mít člověk. Víte, to není, že člověk je hned, přijme Krista, všechno je originál, všechno je tak, jak to má být. Ne. I v každém z nás, i ve mně tyto věci byly, ale proto je tady tento zápas. Aby my jsme si vybojovali, aby jsme vybojovali. Víte, jinými slovy, apoštol Pavel říká, nežiju už já, ale žije ve mně Kristus. A víte, na to, aby apoštol Pavel toto mohl vyslovit a vyhlasit, myslíte, že tam nebyl žádný boj? Myslíte, že on nemusel umírat? On musel umřít. On musel umírat v určitých oblastech, aby toto mohl vyhlasit. My toto dneska vyhlašujeme, nežiju už já, ale žijeme Kristus a vyžijeme pro tento svět než pro Krista. Je zajímavé. Dobre, budu se držet slova. Takže apoštol Pavel říká, že má vyhledat věrné lidi, kteří budou schopni zase učit jiné. A teď poslouchej dál. On říká 3. verš. Snášej se mnou všechno zlé, jako řádný voják Krista Ježíše. Kdo se dá na vojnu, nezapletá se do záležitosti obyčejného života, chce obstat před tím, kdo mu velí. A kdo závodí, nedostane cenu, nezavodili podle pravidel. Taky rolník musí nejprve těžce pracovat, než sklidí úrodu. Uvažuj o tom, co říkám, Pán ti dá, abys všechno pochopil. Takže dívej se v tomto místě,
v těchto místech veršů, kde apoštol Pavel dává instrukce Timoteovi a říká mu, co má dělat, tak zároveň mu ukazuje určité věci, jak by tyto lidi měli vypadat. A Timotej byl mladý, byl vlastně učeníkem apoštola Pavla, ale ukazujeme některé věci, které člověk ani nepochopí, dokud mu to Pán sám neukáže. Víš, co tam je napsáno? Uvažuj o tom. Apoštol Pavel říká Timoteovi, uvažuj o tom a Pán ti dá, abys to pochopil. Takže některé věci nemůže člověk pochopit. Některé věci potřebuje fakt člověk, aby mu to Pán ukázal. A já věřím, že Pán chce dneska ti něco ukázat. Takže poslouchej, já ti řeknu, co se tady děje. Když jsi zvedl ruku, tak Bible říká, kdo se dá na vojnu? To když jsi zvedl ruku, ty se dáváš na vojnu. To nejenom, že lidé říkají, já chci sloužit. No pravda je taková, jdeš na vojnu. Chceš sloužit? Tak jdeš na vojnu. Jdeš na vojnu. Taková je pravda. Jdeš na vojnu. A apoštol Pavel říká, no kdo se dá na vojnu, tak poslouchej, tam je takový první bod, který mám, je nezapletá se. Nezapletá se. Já nevím, jak to tam je, neměša. Slovenský je neměša, nebo jak? Neměša. Takže nemíchá, český, nemůže tam míchat obyčejný život. Tam je napsáno, že se nezapletá nebo neměšá do záležitosti obyčejného života. A víte, zároveň toto mi aj jak kdyby povzbudilo, že on tam říká, že poslouchej tyto věci, které jsou v tomto světě, jsou úplně obyčejné, protože Bůh tě povolává, aby si žil neobyčejný život. Neobyčejný život. A poslouchejte, je tady ta věc. On říká, že se ten člověk nezapletá do záležitosti obyčejného života, ale chce obstát před tím, kdo mu velí. A potom říká, přeskočím, uvažuj o tom, co tady říká vlastně. Takže je tady tato věc, že kdo se rozhodl a říká, Bože, já ti chci sloužit, tak v tom případě ty jdeš do války. No a ta válka není, že budeš si vybojovat větší, jak kdyby úroveň nebo větší pozici ve sboru, protože někdy lidé bojují o to, aby dostali větší pozici. Ale toto není ten pravý boj. Toto jsou tělesné boje. Ten boj, který je v tobě. Je v tobě. A teď je tady tento boj. Co mám víc teďkom? Na co se mám víc zaměřit? No na ty světské věci, anebo na ty boží věci. A on říká, že tam se nemá zapletat. Že se nemá jak kdyby míchat. Potom říká, on říká, já to přečtu, že chce obstát před tím, kdo mu velí. A já tady vidím jednu důležitou věc. Víte, proč mnoho křesťané, proč mnoho lidí, jak žijou takový poloviční život? Oni žijou poloviční život, polovičatý život. Víte proč? Protože oni ještě nevědí, kdo jim velí. Oni ještě nejsou rozhodnutí ve svém srdci. Tak jako už pastor to tady říkal. Oni ještě nejsou rozhodnutí. A já řeknu tak, pokud my uvidíme, že člověk ještě není rozhodnutý, tak my z něho ani nemůžeme dělat učeníka. Víte, když mnozí zástupy šli za Ježíšem, pamatujete si to slovo? A Ježíš se otočil a řekl, kdo chce jít za mnou a nerozloučí se ze vším, co má, nemůže být mým učeníkem. A víte, mnoho lidí ho opustilo. A víte proč? Protože oni sice šli za ním, ale oni nebyli rozhodnutí v srdci. Amen. A toto, že člověk není rozhodnutý ve svém srdci, způsobuje, že ten život má takový promíchaný. Že má takový, jak kdyby k tomu dojdeme, a já to řeknu tak, je rozdělený ve svém srdci. Dneska jsme to už slyšeli, říkám znovu, že vlastně člověk, který slouží dvěma pánům, takový člověk nemůže jak kdyby fungovat pořádně. A Pán říká, nemůžete sloužit dvěma pánům.
Jestli Pán říká, nemůžete sloužit dvěma pánům, tak mě to ukazuje to, že je možné, aby člověk sloužil dvěma pánům. Ale víte ještě jaká je věc? Že ten člověk ještě neví, koho má poslouchat první. Protože je jeden velitel a je druhý velitel. A tam je napsáno, že takový člověk, který se dá na vojnu, tak chce obstát, chce se líbit tomu, kdo mu velí. A my víme, že je tady velitel, který je Pán. Je to Ježíš. Je to Kristus v nás. A on by měl být ten, který velí na život, který, víš co, velet někomu, to neznamená, že toho člověka chceš zničit. Pán nepřišel, aby zničil lidi. Ale velet znamená ukazovat tu cestu. Ukazovat pravdu. Ukazovat ten směr. A toto se nám mnohokrát nelíbí. Víte, co jsem si všiml, že nám lidem se nelíbí pravidla. Ale já vám řeknu tak, pravidla jsou dobré. Co si myslíte, ty značky, které jsou venku, které směrují auta, jsou dobré nebo ne? A já se zeptám, a jsou to pravidla, je to tak? Víte, člověk ani neuvažuje o tom, ale ve skutečnosti tyto značky nám velí. Teď doprava, teď doleva, tady nesmíš, tam můžeš, tady je zákaz, tady je stopka. Někdy řekneme, stopka ne, ale stopka je velmi důležitá. Bo když neuposlechneš na stopce, no konec. Může přijít nějaká tragédie, konec. Takže tyto značky nám doslova velí. Ale někdy, jak kdyby naše neproměněné věci ještě, jak kdyby nemáme rádi, když nám někdo velí. Takže my potřebujeme vědět, že je tady někdo, kdo nám chce velit. Amen? Dobre, zaměříme se na to slovo, kde vlastně apoštol Pavel říká, že se člověk nezapletá, nebo neměšá se do života obyčejného. A já, co tam vidím, v tomto místě, já jsem si vypsal takové 4 body. Poslouchej, ten voják, který chce sloužit Bohu, tak je tam napsáno, že snáša všechno zlé. První bod, který tam vidím, je snáša všechno zlé. No, nikdo nám neslíbil, ani Pán to neslíbil, že když mu budeme sloužit, že všechno bude dobré. Toto, víte, ani my nemůžeme slíbit. My ani vám nemůžeme slíbit, že když začnete sloužit Bohu, že budete mít plno peněz, že církev za vás vyplatí všechny dluhy. My vám to nemůžeme slíbit. My vám nemůžeme slíbit, že každý den budete mít co vážit. No ale tak co děláš? My to nemůžeme slíbit. Protože Bible říká, že kdo se dá na vojnu, Bible říká, takový člověk snaží všechno zlé. Víte, apoštol Pavel řekneme, ale co to je potom? Apoštol Pavel řekl, že se naučil žít v dostatku i v nedostatku. Dívej se, zeptám se, je apoštol Pavel, nebo byl apoštol Pavel služebníkem Božím? Amen. Řekneme jeden z velkých služebníků, je to tak? Jeden z velkých služebníků, je to tak? A tento apoštol Pavel říká, že se naučil žít v dostatku i v nedostatku. Dokonce, poslouchej, víš co, apoštol Pavel říká, všichni mě opustili. Dívej se, velký služebník apoštol Pavel říká, všichni mě opustili a jediný, který tady je, tak to je ten a ten a ten. Takže takový velký služebník apoštol Pavel, dneska o tom znovu zdůrazňuji, nebo připomínám slovo, které bylo kázáno. Podle čeho my poznáme služebníka Božího? Podle toho, že s ním půjdou plno lidí? Ne, dávejme pozor, protože apoštol Pavel byl jeden z velkých služebníků a on říká, všichni mě opustili. Víš, co říká Ježíš? Kdo mě chce sloužit a mě nasleduje, ale jestliže mě pronásledovali, i vás budou pronásledovat. Jestliže toto činili učiteli a ty jsi učedník, no tak já ti řeknu tak, nečeká tě sláva žádná. Chcete sloužit Bohu ještě? Ale žádná sláva. Žádný potlesk. Žádný potlesk. Víte, jsem si všiml, že, a já řeknu tak, a já jsem to mnohokrát udělal, když lidi netlaskali, tak jsem řekl, zatleskejte Pánovi.
A otázka je teď, dívej, teď budu mluvit o sobě. Otázka je, co je ve mně? Opravdu chci, abyste zatleskali Pánovi, nebo mě? Komu vlastně tleskáme? A teď komu dívej. Dobre, já jsem vybočil trošku. Jdeme dál. Takže služebník Boží, poslouchej, je tady napsáno, že se dává na vojnu, ale snáša všechno zlé. Jsme ochotní aj tak služit Bohu? Potom je napsáno, že se nezapletá nebo neměša se do záležitosti obyčejného života. Třetí bod, který tam vidím, je, že chce obstat před tím, kdo mu velí. Takže je tady proces v našem životě, chce obstat. Chce obstat, jak bychom to slovo obstat, pastor, obstat, slovenský obstat? Obstať? Tam si. Obstať? Takže obstať. A jak bychom tomu rozuměli obstat? Obstat. Tady, bratr, jak tomu rozumíš? Obstat. Jak? Neslyším. Jo, tak to rozumíte? Zůstat pevný? Jak? No, dobré, sláva Bohu. Já půjdu dál. Takže chce obstat před tím, kdo mu velí. Dobré, nepůjdu dál, vrátím se k tomu. Mě to nedá. Takže obstat, kdo mu velí. A víte o tom, že některé rozkazy jsou nepříjemné? Obstojíš, když dostaneš nějaký takový rozkaz? Pastor Marcel dneska kázal o tom, že nemůžeš sloužit Bohu a zároveň brát aj na černo peněze. Podvodné peněze. Co když je to rozkaz Boží, aby si se toho vzdal? Obstojíš? Co když je to rozkaz? Protože pokud on je tvůj velitel a říkáš, ano, ty jsi můj velitel, to znamená, že mu dáváš právo, aby ti velel. A on ti říká, teďko, vzdej se toho. To, co děláš? Já jsem na začátku. Dívej se, přišel ten člověk, bohatý mladík, na začátku, ještě pořádně. A Ježíš mu říká, jo, tak jestli chceš vejít do Božího království, prodej všechno, co máš, rozdej chudým a potom přijď, nasleduj mě. Víte co, tam nebylo žádný začátek. Tam nebylo ještě ani žádné učednictví pořádně, že Pán řekl, běžte do celého světa, kažte evangelium, čiňte učedníky. Takže ještě apoštolové ještě nevyšli, ale slyšel to přímo od samotného Krista, který říká, chceš jít za mnou? Tak prodej všechno, co máš. Dívej, velitel, co říká. Velitel říká, prodej všechno, co máš, rozdej chudým a budeš mít poklad v nebi. A teď se dívejte na srdce. Obstal? Obstal? Ne, víte, co udělal? Odešel. Kolik takových lidí dneska odešlo ze sboru kvůli tomu, že neobstali, když Pán řekl, vzdej se toho. Já vím, že to je trošku takové dneska, že co teď? Jak mám otec? Ale nebojte se, my tady příští týden už nebudeme. Ale víte co, věřím, že se nic nezmění, protože pastoři půjdou tím směrem. My máme jednu vizi. Amen? Takže my jsme jak kdyby zástupci toho velitele a to, co on velí nám, my velíme dál. A my dáváme lidem směry. Amen? Dobre, takže tady je zajímavé, jestli obstojí člověk. Dobre, další bod je, že těžce pracuje. Že těžce pracuje, než sklidí úrodu. Mnohokrát si lidé myslí, že všechno dostanou pod ruku. Mnohokrát si lidi myslí, že půjdou do hotového. Ale to tak není. To tak vůbec není. Tady je napsáno, že tady je těžká práce. A já si myslím, že
Poslouchejte, ani ta největší těžká práce není venku, ale je na nás. A já vám řeknu tak, že někdy to je těžké se oddělit od toho všeho. My třeba říkáme, ne, však to je normální věc, že se zavřeš do pokojíku, modlíš se. Já vám řeknu tak, že někdy to, ani mě se někdy nechtělo. Ani mě se někdy nechtělo jít do Božího slova. Taková je pravda. Ani mě se někdy nechtělo strávit hodiny v modlitbách. Ani mě se někdy nechtělo postit. Je to těžká práce. A víte, jaká to je ta těžká práce? Těžká práce se mnou. Těžká práce se mnou. Těžká práce se mnou, já vám něco řeknu. Do dneska těžce pracuju sám se sebou. A i v dnešní době, ještě teďkom, stále pracuju sám se sebou a já vám řeknu tak, není to lehké. Není to lehké, je to těžká práce. Protože zapřít se každý den a jít za Pánem, to není nic lehkého. Ale víte co? Čím víc umíráme, čím víc žijeme pro něho, tím lehčí se to potom stává pro nás. A víš co, ty už se potom nemusíš nutit do některých věcí, protože jsi nad tím zvítězil. Je to lehčí. Ale pokud ty jsi na tom nezvítězil, tak je to stále těžké. A je to těžká práce pro tvůj život. Dobře, jdeme dál. Půjdeme dál. Pojďme se podívat do 2. Korinským 6. kapitoly. Druhá Korinským 6. kapitola a tak, jak jsem říkal, že se zaměříme na ten třetí bod, ne na ten druhý bod, kde je napsáno, že se nezapletá nebo nevěšá se do záležitosti obyčejného života. A já tam vidím určitou věc. 2. Korinským 6. kapitola. Takže 2. Korinským 6. kapitola. No poslouchej, co já tam vidím, tady tuto věc. Tam je napsáno, nedejte se zapřáhnout, 14. verš, nedejte se zapřáhnout do cizího jha spolu s nevěřícími. Co má společného spravedlnost z nespravedlnosti nebo z nepravosti? A jaké spolužití světla s temnotou? Jaký souzvuk Krista s Beliámem? Jaký podíl věřícího s nevěřícím? Jaké spojení chrámu Božího s modlami? My jsme přece chrám Boha živého, jak řekl Bůh. Půjdeme dál, pojďme se podívat do pojďme do Jakuba, pojďme do listu Jakuba. Takže teď jsme četli, tam bylo místo, že co má společného světlo s temnotou, jaký podíl má nevěřící s věřícím, nebo naopak. A když se podíváme dál do listu Jakubův, 1. kapitoly, takže 1. kapitola budeme číst 14. verš. Já budu číst od toho 14. verše, ano? Tady je napsáno, každý, kdo je pokušení, je sváděn a váben svou vlastní žádostivostí, žádostivost pak počne a porodí hřích a dokonaný hřích plodí smrt. Neklamte sami sebe, milovaní bratři, každý dobrý dar a každé dokonalé obdarování je z hůry a sestupuje od Otce nebeských světel. A teď poslouchej, u něho není promění ani střídání světla a stínu. Z jeho rozhodnutí jsme se znovu zrodili slovem pravdy, abychom byli jakoby první sklízní jeho stvoření. A víte, když se díváme na ten druhý bod je, že se nezapletá nebo neměšá se do obyčejného života, tak já tady vidím toto. Je tady ten bratr? Ne. Můžete někdo vypínač na světlo? Já vám chci něco ukázat.
A jenom stačí tady to vrchní světlo. No, můžeš. Dobre. A znovu zapni. A všimněte si toho, co to dělá. Znovu vypni. A znovu zapni. Chci, abyste to pozorovali. Znovu vypni. A znovu zapni. Já se zeptám, co byste dělali, kdyby vám toto dělalo doma? Co byste dělali? Mě to doma dělá teď. Jedna žarovka mi toto dělá. A víte, co zjišťuju? Že něco je špatné v té žarovce. Něco je špatné. Já si myslím, že v té žárovce tam je taková spirálka. A ona už je taková, jak kdyby natemhla. Ona sice ještě drží, ještě se chytá, ale už jak kdyby jednou vypne, jednou zapne. Jednou vypne a jednou zapne. Jak kdyby se blíží k tomu, aby úplně praskla. Úplně se rozdělila od toho proudu, který tam má jít. A poslouchej, co říká tady vlastně Korinským 6. kapitola, že co má společného? Co má společného nevěřící s věřícím? Ale držíme se toho slova, že se nemáme zamíchat, že se nemáme měšat do záležitosti obyčejného života. On říká, že vy nemůžete žít aj tak. To nejde. Vlastně na koho jsme napojeni? Na tmu? Nebo na světlo? Na tmu? Nebo na světlo? Poslouchej, Jakub říká tuto věc. Neklamte sami sebe, milovaní, bratři. Slyšíte to? Víte, kolik lidí jsou dneska v klamu? Víte, kolik lidí dneska klamou sami sebe? Nejenom, že klamou jiné, ale i sami sebe. A víte, v čem je ten klam? Tady to je napsáno. On říká, neklamte sami sebe, milovaní bratři, každý dobrý dary a každé dokonalé obdarování z hůry sestupuje od Otce nebeských světel. U něho, a teď poslouchej, co tady je napsáno, u něho, řekni se mnou, u něho není proměny ani střídání světla stínu. Takže u něho, ale víte, co je napsáno? Že my jsme se z něho zrodili. Je to tak? Takže jestli u něho to funguje tak, že tam není chvilku světlo, chvilku tma, chvilku světlo, chvilku tma, a my jsme se znovu narodili z něho, tak ani u nás by to tak nemělo být. Amen. Nemůžeme fungovat takhle, že chvilku světlo, tak jak jsme to dneska viděli, chvilku světlo, potom tma. Víte, něco potom nehraje. Jak můžeme činit učeníky z takových lidí? Když jeden týden tě uvidíme, že jsi rozhodnutý, druhý týden ani do sboru nechodíš. Tak my nevíme potom, co vlastně chceš. Zeptám se, co chceš? Já nevím. No tak jak to mám vědět já? Jestli ty to nevíš, tak ani já to nevím. Ty musíš vědět, co chceš. A já taky vím, co chci. Já chci naplnit Boží vůli. Já chci naplnit tuto vizi. A já hledám učeníka, který bude chtít obstat. Já hledám učeníka. Víte co? Pán dal tento úkol nám. On řekl, číte mi učeníky. A my máme tento úkol. Takže my máme za úkol je hledat. Kdo to je? Pane, kteří to jsou? A on říká, no to jsou ti, kteří budou chtít obstat, kteří neodejdou, když ty jim něco řekneš, kteří se neurazí, kteří se nepohorší, kteří nebudou zklamaní, když budou muset odevzdat svůj život naplno Pánovi, kteří budou muset se rozloučit s některýma věcma a říct konec. Někteří lidi odejdou ze sboru a řeknou, já jsem odrazený. A z čeho? No pastor řekl, že musím změnit tuto věc, že už nemůžu dělat podvody. A z toho jsi odrazený? A z toho jsi uražený? Rozumíte mi? Fabian, rozumíš? Yes. Amen. Dobre, jdeme dál. Takže je tady nějaké míchání.
Je tady nějaké mychání, pastor Marcel, ty si to řekl už. To tady mám napsané. Zjevení 13. kapitola. A začíná to od 14. verše, že vlastně je to církev, která byla vlažná. A už jsme slyšeli i vlastně o té vlažnosti. A víte, co já tam vidím, že z toho důvodu tato církev zvláštnila, protože ona tam zamíchala něco. Oni smíchali. Když smícháš studenou a horkou vodu, co vznikne? Vlažná. Je to tak? A když smícháš křesťanstvo se světem, co vznikne? Vlažnost. Kolik lidí dneska je vlažných? A lidi nevědí, jak z toho ven. Říkají, pastore, já jsem úplně dole. Já jsem takový, jak kdyby a chci, ale já nevím, co mám dělat. Já nevím, jak mám jít dál. No, jsi vlážný. No jo, jsem vlážný. V srdci mám takové, jak kdyby už prázdnotu. No, víš, proč se to stalo? Protože žiješ poloviční život. Ty nejsi rozhodnutý. Ty nevíš, co chceš. Ty z jedné strany chceš sloužit Bohu, ale z druhé strany žiješ tento svět. Ty žiješ aj tmu, aj světlo. Takže co vlastně chceš? Řekneš, no já chci světlo. Dobré, jestli chceš světlo, bude ti za něco stát. Světlo není zadarmo. Za světlo se platí. Je to tak? Je to tak? Víte, za co se neplatí? Za tmu. Za tmu. Tmu můžeš mít kdykoliv. A nemusíš tam, stačí nezaplatit. Stačí nezaplatit, vypnout je a nemáš žádné světlo. No ale žij bez světla. A když máš všechno doma na elektriku, no uvař bez světla. Jak máš si zatopit? Jak ti má být teplo, když ti nejde elektrika? Takže pokud všechno funguje na tu elektriku, no tak potom musíš zaplatit. A na to, aby si mohl zaplatit, víš co, musíš jít do práce? Tam se potíš, tam dáváš úsilí do toho, takže dřeš doslova. Něco tě to stojí. Nestojí tě to jenom to, že zaplatíš, ale stojí tě to tvůj život. Stojí tě to doslova tvůj život. A dívej se, jestliže my dokážeme pro tuto oblast, pro tělesnou oblast takhle vydat sami sebe, myslíte, že potom v této oblasti duchovní, kdy my sloužíme Bohu, nepotřebujeme vydat sami sebe? Tě chce pracovat, rozloučit se ze vším. Toto je pravda. Takže nemůžeme to míchat. Amen. Pojďme ještě jdeme dál do jednoho slova, pojďme do Efeským 5. Efeským 5. kapitola. Takže Efeským 5. kapitola je tu, Pálič? Tam je. Můžeš už? Amen, už je čas. A já chci zakončit toto slovo tady tímto takové, jak kdyby, aby jsme si dávali na něco pozor. Ano? Pojďme do 5. kapitoly. A víte, co budeme číst od 5. verše? Ano? Možná, že se ti to bude zdát, že to je mimo téma, ale není. Takže 5. verš, 5.5, tady je napsáno. Dobře si pamatujte, toto si velmi dobře pamatujte, církev. Aby vás nikdo neoklamal. Dobré? A Boží slovo říká, dobře si pamatujte. Víš, kdyby tam bylo napsáno, pamatujte si, tak dobré. Ale tam je napsáno, dobře si pamatujte. To znamená, že my máme na to dbát, aby jsme si pamatovali toto slovo. Jaké to slovo je? Že žádný smilník, prostopačník ani lakomec, jehož Bohem jsou peníze, nemá podíl v království Kristovu a Božím.
on říká, dobře si to pamatujte. Proč si to mám pamatovat? Proč si to mám pamatovat? No protože víte co? Je taková doba, že kdyby náhodou někdo přišel k nám a řekl mi, ale to nevadí. To tak nemůžeš brát, to víš co, to jenom oni takhle mluví a to přehanějí. Já ti řeknu, tak to Bible říká. On říká, dobře si to pamatuj. To znamená, jak kdyby chraň to ve své mysli. Nedovol, aby ti to někdo ukradl. Nedovol, nenech se oklamat. Ale pamatuj si, že žádný smilník, poslouchej, pamatuj si dobře, že žádný smilník, prostopášník, ani lakomec, jehož Bohem jsou peníze. Otázka teďko, je možné, aby peníze byly Bohem člověka? To je otázka, že? Myslíte, co myslíte? Je možné, aby peníze byly Bohem? No je, však tady je napsáno to. Takže ještě raz. Dobře si pamatujte, že žádný smilník, prostopášník, mě to teďko... Tam je napsáno, že smilník. No a co má společného smilník s prostopášníkem, anebo s těm, kteří mají jako Boha peníze? Co? Víte co? Že toto je smilstvo. Pokud je jiný Bůh v našem životě, tak my jak kdyby smilníme Bohu. A s kým vlastně? No s penězama. Dobré, tak jenom tak, aby jsme si to zapamatovali, jo? Ale potom 6. verš je napsáno. Nenechte se od nikoho svést prázdnými slovy. On říká, nenechte se svést, nenechej. Prázdné slovo je takové, ale dobré, pojď, jdeme dál. Neboj se. Já tě postavím na nohy. Já ti dám růst, vidíš. Já jsem tady. Já jsem pastor, uvidíš, z tebe bude taky pastor. To vůbec není pravda. To vůbec není pravda. Tak jak pastor Robo už o tom dneska mluvil. Bůh dává růst, je to tak? Kdo dává růst? Bůh. Bůh dává růst. Amen? Amen? Jdeme dál. Nenechte se vést prázdnými slovy, aby vás nestihl Boží hněv, jako ty, kteří ho neposlouchají. A poslouchejte teď, co je tady napsáno, proto s nimi nemějte nic společného. No s kým nemáme mít nic společného? Co jsme četli dneska, že nemáme to měšat. Je to tak? A tady čteme, že nemějte s nima nic společného, ale s kým, pane? S kým nemáme mít nic společného? No s těmi, můžu to říct naplno? Můžu? No kteří vás oblbujou. Kteří vás oblbujou. Kteří říkají, to bude dobré, neboj se, máme milost. Neboj se, máme milost, Bůh ti dá milost, neboj se. To je oblbování. On říká, s takovýma lidma nemějte vůbec nic společného. Ne vůbec. A co to znamená nic společného? Můžu? Ani Facebook. Ani Facebook nemí společný. Ne. Do toho mi nemůžeš mluvit. Jo. On říká, můžu ještě? Já to jenom dočtu. Amen? Kolik z vás chcete sloužit Bohu? Sláva Bohu. Sláva Bohu. A tam ti ostatní furt dole ruce. No vy jste normálně rozhodnutí, že nechcete sloužit Bohu. Od začátku nezvedáte ruku, že chcete sloužit Bohu. Tak pro mě to je nějaké divné. Dobré? Proto s nimi nemějte nic společného. A poslouchejte teďkom, tady je to slovo. I vy jste kdysi byli tmou, ale nyní vás Pán učinil světlem. A já jsem byl tma? No ano, a ty jsi byl tma. Víš, co je na tom nejlepší? Že člověk, který žije fakt opravdovým světlem, takový člověk ví, co je tma. Takový člověk rozpoznává tmu. Takový člověk by měl rozpoznat, toto je tma. Hej, toto není z Boha. Ať se ti to líbí nebo ne, já jsem světlo. A já, jestli chceš, já tě aj zasvítím do toho, aby si do toho mohl vidět. On říká, i ty jsi kdysi takhle žil, ale jestli jsi žil takhle kdysi, není možné, aby si teď takhle žil. Proč? No protože tě Bůh učinil světlem. A jestliže jsi světlem, tak máš
svítit. Amen. Další místo Bůh dal, on říká, proto s nimi nemějte nic společného, i vy jste kdysi byli tmou, ale Pán vás učinil světlem. A teď slyš, žijte proto jako děti světla. A teď slyš, ty děti světla. Síla, dívej se, světlo rodí svoje děti. Světlo rodí děti. Jak poznáme tyto děti? Poslouchej, co se u nich projevuje. Žijte proto jako děti světla. A teď když ovocem světla je vždy dobrota, spravedlnost a pravda. Lidi, něco vám řeknu. Kdyby jsme už nerozuměli dobrotě, kdyby jsme nerozuměli spravedlnosti, ale 100% budeš rozumět, co je pravda. 100% budeš rozumět, co je pravda. A Bible říká, že ovocem světla je vždy dobrota, spravedlnost a pravda. Když se někdo urazí kvůli pravdě a odejde, hej, jsi dítě Boží? Ty mi chceš říct, že ty jsi dítě Boží, ale od pravdy utíkáš? Tak potom nevím. Nevím. Ty chceš být služebníkem? Ale ty nemiluješ pravdu. Ty chceš kázat? A bojíš se říct pravdu? Co to je? Co to je dneska? Jací to jsou vlastně dneska služebníci, kteří se bojí lidem říct pravdu do očí? Kteří se bojí lidem říct zakazatelnou pravdu? Co? O co tady jde? O co jde? O peníze? Že ztrácí a víte, jak to funguje ve sboru? Když odejde člověk, odejdou aj peníze. To je pravda. Odejde člověk, odejdou peníze. Odejde další, odejdou další peníze. A teď co si budeme držet? O co nám jde? Ne, víte co, nám jde o to, aby lidi zjistili pravdu. Amen. Budeme věřit Bohu. Víte co, když jsem poprvé začal sloužit a byly určité témata a někdy to byl boj ve mně. Opravdu, během kázání byl boj ve mně. Řeknu jim to, neřeknu jim to. A když jim to řeknu, oni odejdou. Ale potom v srdci. A já věřím, že to byl Duch Svatý, který mi pomohl v tom a říkal, ale jestli oni opravdu se rozhodli, tak ty můžeš to říct naplno a oni zůstanou. Můžeš kázat pravdu a oni zůstanou, protože oni se rozhodli. Oni jsou rozhodnutí, to jsou lidi, se kterými už nepohneš. Jim můžeš ukázat pravdu a oni se budou z toho radovat. To jsou lidi, kteří jsou rozhodnutí pro Pána, kteří nejsou už v tom bodě, že jsou ještě stále tak co, tma nebo světlo, jak to vlastně bude? Lidi, poslouchej dál, ještě to dočtu. Žijte proto jako děti světla. Ovocem světla je vždy dobrota, spravedlnost a pravda. 10. verš je napsáno, zkoumejte, co se líbí Pánu. Nepodílejte se. A znovu to slovo, neměšajte, nepodílejte se. Nepodílejte se na neužitečných skutcích tmy, naopak je nazývejte pravým jménem. On říká, nepodílej se na tom. Víš, člověk, který se podílí na těch věcech, tak už ani nedokáže nazvat hřích hříchem. Ale když ty se nebudeš na tom podílet, ty budeš mít jasno. Ty budeš vědět, ne, s tím nesouhlasím, je to hřích. A se ti to líbí nebo ne, je to hřích, já proti tobě stojím. Víš co? Poslouchej. Ne proti tobě, proti tomu hříchu. Víš co, jsem si všiml, že když ty se takhle postavíš, ty nejlepší přátelé, které jsi měl, už se s tebou nebaví. Už ji nevolají. Když nejdeš s nima, tak jak oni mluví, tak už nejsi přítel. Už konec. Tak. Už konec. Už konec. Už nejsme krála. Hejní. Už konec. Měsíc ti nikdo nezavolá. Pak se cítíš sám. Ale já ti chci říct, že nejsi sám. Amen. Já ti chci povzbudit, nejsi sám. Protože pokud to bylo kvůli pravdě a ty stojíš v pravdě, pravda je Ježíš. A on je s tebou. A pro mě, poslouchej, pro mě je víc důležité teď, aby se mnou byl Ježíš, než všichni lidi tohoto světa. Protože kdyby on se mnou neměl být a spoustu lidí by se mnou byli, na co mi to je? Na co? Stejně budu prázdný. Stejně, i když budu mít, každý den můžeme mít
společenství u jednoho stolu. Můžeme se smát, ale potom odejdeš doma a zase budeš prázdný. Protože ti bude chybět někdo. Ale jak budeš vidět, že on je s tebou. A toto pochopili mnoho učeníků. Toto pochopil apoštol Pavel, když říká, všichni mě opustili, ale já vím, že on je se mnou. Vím, že on je se mnou. Poslouchej ještě dál. Nepodělejte se na neužitečný skutky, my naopak je nazývejte pravým jménem. A poslouchejte 12. verš. O tom, co oni dělají potají, je odporné i jen mluvit. Takže jsou tady věci, které se dělají potají, aby to nikdo neviděl. A apoštol Pavel říká, vůbec se nepodělejte na tom. Víte co? Ani je odporné. Já to ani do úst nechci vzít. Protože to jsou zvláštní lidé. Já jsem to vyplivl ze svých úst, jsou to zvláštní lidé, kteří dělají věci potají, oni žijou dvojí život, oni žijou rozdělený život, napůl Bůh, napůl svět, žijou takový polovičatý, proto přichází rozdělení, proto lidé odcházejí, bo nevydrží v té svatosti. Tak je. Poslouchej, on říká dál, když se však ty věci správně pojmenují, je velmi důležité, aby jsme pojmenovali správným jménem věci. On říká, je jasné pak, oč jde. A kde se rozjasní, tam je světlo, proto je řečeno, probuď se, kdo spíš, vstaň z mrtvých a zazaří ti Kristus. Chceme opravdové probuzení? Kolik z vás? Já chci probuzení. Chceme probuzení? Nejprve musí přijít světlo. Je tak? Já už předám, pastor. Potom to můžeš vést dál. Ale ještě tak úplně jednoduše to řeknu. Kdy se probouzíš? Fyzicky. Celou noc spíš, ale jak už se rozedívá a přichází světlo do tvého domu, oči se otevřou. Víte, co se mi líbí, když je léto? Já to miluju ty dny. Jenom se rozední a moje oči se už otevřou. A někdy to je o půl páté ráno, ve 4 hodiny už se rozednívá. A já slyším, jak ptáci zpívají. Já to miluju ty časy. V zimě, v 6 hodin, v 7 hodin, ještě furt je tma. Takové nepříjemné. Ale jak je léto, já ráno vstávám z radosti. To světlo mě probouzí. To světlo mi nedovolí spát. Já se divím, že přichází světlo a někteří lidi furt spí. Světlo vyjde a někteří furt 12 hodin odpoledne už oni furt. Posledně oni vstánou v 1 hodinu a modlí se za děti do školy. A děti už přicházejí ze školy. To už je pozdě. To už je pozdě. Oni už jsou doma. To už je pozdě. Miluje světlo? Chceš sloužit Bohu? Tak budeme muset žít ve světle. Nemůžeme to smíchat. To nejde. To nebude nikdy fungovat. Amen? Takže jsi připravený na vojnu? Sláva Bohu. Amen.